Příchod roku 2015 přivítalo Severočeské divadlo opery a baletu v Ústí nad Labem se vší parádou. 9. lednový den totiž uspořádalo novoroční koncert. Hlavní roli si v něm tentokrát zahrál český profesionální saxofonista a klarinetista Felix Slováček mladší, který divákům regionální televize prostřednictvím kamery dokonce poslal přání. Já bych popřál divákům hodně štěstí do nového roku, hodně zdraví a ať se jim plní sny, který si přejou. Kromě hranice Felix Slováček mladší věnuje také divadlu. Největší radost mu ale momentálně dělá tříletý pokračovatel rodu Felix Antonín, na kterém je už teď znát, že půjde v tatínkových stopách. Dostal bicí nástroje, takový dětský, no a už druhý den držel rytmus a fantastický, no, takže tak snad. Než ovšem Felix Antonín bude moci vystoupit na jevišti, nějakou dobu to potrvá. Novoroční koncert se ale vydařil i bez jeho přítomnosti. Opravdu sváteční atmosféru večera pochválil i dirigent Miloš Formáček. No tak je to novoroční koncert a má to být ne o symfoních a o nějakých prostě vážných věcech, ale má to být o krásné muzice, kterou mají všichni rádi, respektive napříč generacemi, napříč. Každý si přijde na své, jak se říká, prostě a od populáru toho, jak v klasice říkáme, vyššího, až opravdu po ten populár a chci říct, jako my taky chceme ukázat, že to umíme. Prostě když se to všechno strhne a najde to vlastně, jak bych to řekl, prostě myšlenku pro jednu věc, no tak je to právě to nejkrásnější, když se do toho zapojí komplet všichni umělci, že? A hlavně i publikum, a když je cítit z toho publika, že to publikum to bere, tak to je ohromný pocit. Felixe Slováčka mladšího Miloš Formáček zná už od dětských let, že má mladý saxofonista talent je podle něj nespochybnitelné. Je to úžasný talent a úžasný zjev v tom smyslu, že já shodou okolností tedy ještě znám jeho vlastně dědu. A on má ještě takovou navíc tu noblesu. Děda jeho totiž byl harfenista České filharmonie. A s mým tátou vlastně hrál v jedné kapele, se dá říct, no a takže já i Dádu Patrasovou znám od dětství a když jsem byl na návštěvě tehdy u Slováčku, no tak to ještě Felix Madej byl v plenkách. Takže je to taková zajímavá pointa, že vlastně s jeho dědou jsme se velice dobře znali, když já jsem do České filharmonie ještě chodil jako student za svým tátou. V novoročním koncertu došlo i na solo pro housle a Jitku Váňovou. Ta měla pro orchestr Ústeckého divadla jen slova chvály. Orchestr je vynikající, strašně moc dobře se mi hrálo a těším se, až se zase s nima zahraju. Největší letecká akce v regionu i daleko za jeho hranicemi se letos chystá na velké oslavy. Memorial Air Show, konaná jednou za dva roky na letišti v Roudnici nad Labem, letos proběhne tradičně poslední víkend v červnu a svůj program pojme v duchu 70. výročí ukončení druhé světové války. Přípravný výbor se sešel v minulém týdnu ve spolupráci s Ústeckým krajem, což je generální partner pro letošní ročník Air Show. Jsme již započali na přípravných pracech. Organizační tým se setkává na začátku přibližně jednou až dvakrát za měsíc a v posledních zhruba dvou měsících před akcí, tak to už se pak potkáváme každý týden a v těch posledních 14 dnech prakticky denně. Program letošní Memorial Air Show bude ještě po nějakou dobu zahalen tajemstvím, některá lákadla ale pořadatelé mohou prozradit již nyní. Do loňského roku byly poptány stroje, které budou vystupovat v letošním ročníku a vzhledem k tomu, že letošní ročník bude významný, tak očekáváme velkou účast a to nejenom vystupujících letadel, ale také i na rekordní počet návštěvníků. My si samozřejmě také necháváme některá překvapení na poslední chvíli. Máme ještě nějaká letadla, čili takové skvosty perly, které ještě nebyly na roudnickém nebi. Jsou to zejména letadla německé provenience, které vlastně také zasáhla byť na jiné straně barikády do druhé světové války. Takže jsou to letadla Focke-Wulf. Děláme všechno pro to, aby i
tato letadla byla účastná na rodnickém nebi, protože si myslím, že pro ty fanšmekry, kteří přijedou na rodnickou airshow, tak by jistě rádi viděli i tato letadla. Jinak pochopitelně zejména pozveme zástupce těch zemí, kteří byli vítěznými mocnostmi, takže určitě očekáváme návštěvy letadel typu Spitfire, Mustang, pak tehdejší sovětské provenience, či letadla typu Jak a též francouzská letadla. Letecká slavnost v Roudnici ovšem zdaleka není určena pouze fajnšmekrům, odborníkům a technickým znalcům. Na své se přijdou malí i velcí návštěvníci a každý si jistě v programu najde něco, přičem se mu doslova zatají dech. Vždyť se po nebi budou prohánět nejlepší letecké stroje všech historických epoch, pilotované těmi nejpovolanějšími ve svém oboru. Účastnice budou jak militaristé, tak i současní letečí akrobaté, pozvány například i pilot skupiny Red Bull Air Race Martin Šonka. A vůbec celý ten program je pojat tak, aby celé rodiny se mohly účastnit nejenom leteckých představení, ale i doprovodných vystoupení. A pochopitelně nesmíme zapomenout ani na významné hosty, které jsme pozvali, a to z řad umělců, herců, zpěváků, kteří zde vystoupí a budou se potkávat s návštěvníky. Organizátoři by rádi, aby byl letošní ročník airshow skutečně výjimečný a důstojně oslavil významné jubileum nastolení míru v Evropě. Jeden z největších ročníků vůbec obecně Memorial Airshow byl ten první z roku 1991, který vlastně tenkrát přišel také s velkou myšlenkou oslav pilotů Royal Air Force, kteří osvobozovali Evropu od fašismu. Takže já jsem přesvědčen, že navážeme vlastně na ten úplně první ročník, na ročník 1991, vlastně se stejnou myšlenkou, s kulatým výročím 70. letého výročí a očekáváme účast tak něco v rozmezí 20 až 30 tisíc návštěvníků. Pokud si chcete připomenout, jaká byla Memorial Airshow před 2 lety, pak se dívejte na regionální televizi Litoměřicko a Ústí nad Labem o nadcházejícím víkendu, kdy budeme vysílat 15-minutový dokument z této letecké akce. Také do nového roku vykročili litoměřičtí basketbalisté vítězně a hráči Slavoje tak ani ve 13. zápase první ligy skupiny Západ nenalezli přemožitele. Prvním úspěšným střelcem utkání na domácí palubovce proti Sokolu Vyšehrad se stal Klimeš, který se trefil za 2 body. Domácí dobře bránili a dařilo se i střelcům. Naopak hosté se nemohli prosadit a tak si litoměřičtí vytvořili brzy náskok 10-0. V polovině první části byl stav 13-5 a ještě minutu před jejím koncem vedl Slavoj 22-14. Závěr mu ale nevyšel a hosté se dotáhli na rozdíl 4 bodů. Druhou čtvrtinu otevřel úspěšnou střelou za 2 body Soukup, ale po 12 odehraných minutách už byl stav 26-24. Domácím se podařilo vedení opět navýšit až na 7-bodový rozdíl po úspěšném trojkovém pokusu Soukupa. Litoměřičtí se dále udržovali drobný náskok a Vyšehrad srdnatě vzdoroval, takže se šlo v poločase do šaten za stavu 42-38 pro domácí. Po 22 minutách hry byl rozdíl ve skóre dokonce pouhý bod. V této fázi utkání se domácímu celku díky zlepšené obraně a proměňování šancí podařilo zvýšit vedení až na 13-bodový náskok 58-45. Vyšehradští střelci se nedokázali prosadit více než 2,5 minuty. Posledním střelcem třetí čtvrtiny byl Šťastný, který přesnou trefou za 2 body zvýšil vedení Slavoje už na 22-bodový rozdíl. Po 3 odehraných minutách poslední části narostlo vedení domácích na 79-53 a zdálo se, že už se bude jen dohrávat. Domácí tým trochu polevil a hosté přepnuli svůj výkon na vyšší obrátky, stříleli z každé pozice. Smazat vysoké manko se jim už ale nepovedlo. A litoměřičtí si připsali další výhru s konečným výsledkem 81-70. Myslím, že na to, jaký sestavě jsme sem přijeli, tak kluci odehráli velice dobrý utkání. Tam začátek zápasu nám vyšel, první poločas se kluci drželi, ale škoda toho vstupu spíš do druhého poločasu, kdy se tam hloupýma ztrátama nechali toho soupeře rozjet a v zónové obraně si nepohlídali jednoho vlastně jediného střelce, který byl schopný ohrozit koš a ten podstatě ten zápas rozhodnul. Tak pro nás to bylo první vlastně povánoční utkání v novém roce a myslím, že úplně nebylo vydařený z naší strany, i když samozřejmě na konci jsme slavili vítězství, ale ten náš výkon k ideálu měl daleko, hlavně v prvním poločase, kdy jsme se nemohli vyrovnat s pohyblivějším soupeřem, který líp doskakoval a my kromě prvních čtyřech minut, kdy jsme získali
10-bodový náskok, vlastně jsme ten poločas prohráli. Ve druhém poločase jsme se zlepšili, dokázali jsme se adaptovat na zónu soupeře a zápas jsme v klidu kontrolovali, ale posledních 6 minut, kdy jsme zase prostřídali sestavou, se nám ne úplně dařilo a zase jsme vlastně úplně zbytečně dovolili soupeři jednoduše skórovat. V pátek nás čeká důležité utkání na Spartě, který nechceme prohrát, aby jsme udrželi pořád naši neporazitelnost a pak nastavová část, do které chceme jít bez porážky. Legionářská tradice v kontextu soudobých českých dějin. To je název přednášky, kterou Podřibské muzeum zahájilo rok 2015. Sezení, primárně určené roudnickým skautům u veřejnosti, vzbudilo nebývalý ohlas a přednáškový sál muzea se zaplnil téměř do posledního místa. O legionářích příchozím přednášel Jaroslav Pinkas z Ústavu pro studium totalitních režimů, který si kromě zajímavého povídání připravil také celou řadu dobových fotografií a překvapivých statistik. Veřejnosti připomněl i nejslavnější české legionáře, například Jaroslava Haška. Důkazem toho, že přednáška byla skutečně poutavá a zajímavá, je například to, že po jejím skončení následovala celá řada dotazů. Pro Jaroslava Pinka se nebývalý úspěch poučného večera znamená, že do Roudnického muzea zavítá ještě minimálně jednou. Na jaře se můžete těšit na povídání týkající se druhé světové války. Vrutický rybník Rendlák se možná konečně dočká plného využití. Obec se chystá uměle vytvořenou vodní nádrž pronajmout. Fyzičovou nádrží nebo retenční nádrží zamýšlíme to, že bychom ji pronajali za symbolický poplatek místním občanům, proto aby byl využit jak pro rybářský kroužek, tak i na to koupání. A možná do budoucna, že by se tam vytvořilo i malé rekreační prostor. Zastupitelé se nebrání jakémukoliv návrhu a jednání. Případní zájemci o pronájem Rendláku mají na úřadu otevřené dveře. Já si myslím, že při projednání v zastupitelstvu obce by asi nebyl problém novým zájemcům to pronajmout, podle toho, za jakým účelem by to bylo. I když je vodní nádrž Rendlák relativně mladá, její vznik doprovází poměrně dlouhý příběh. To byl vlastně nápad, dá se říct, jako krajinotvorný, protože v těch místech je strašně kyselá půda, kde se nedá nic vlastně pěstovat, jenom kukuřice a ta už se tam pěstoval spoustu let, takže už ani ta kukuřice tam nevynášela, tak přišlo zastupitelstvo s nápadem tam vlastně místo těch kyselých polí postavit rybník, který by sloužil i jako retenční nádrž. No, takže na základě toho vlastně jsme požádali tehdejší referát životního prostředí v Litoměřicích. Tam byl inženýr architekt Zadražil, s kterým jsem celou tu trasu vlastně prošel. Nafotili jsme si to i z letadla. Mám fotky, jak to tam vypadá, protože chodím na letiště do Roudnice a takže známými piloty jsme to nafotili. No a vlastně žádali jsme za pomoci toho referátu životního prostředí na agenturu ochrany krajiny a přírody České republiky v Ústí. No, trvalo to vlastně celkové to jednání asi 2 roky, pak nakonec teda nám to bylo přiklepnuto, ta dotace, no a začali jsme vlastně stavbu, trvalo to celé to vlastně řízení, do kolaudace mě stálo 6 let života a spoustu nervů. No a nakonec se to teda zdárně povedlo. Nezbývá než doufat, že se brzy najde vhodný nájemce, který Rendláku vdechne nový život a tu správnou atmosféru. A to bude asi Alenka. Tak, anděli, jestli pak byla letos Alenka... Ty nejsi anděl, ty jsi anděl. Dobří andělé křídla nepotřebují. Přidejte se k dobrým andělům a pomozte tak rodinám, kterým do života vstoupila rakovina nebo jiná vážná nemoc. Vaše příspěvky odevzdáme do posledního haléře.